Ahoj, vítám tě u dnešního videa. V něm se podíváme na téma rozhodně technologické, ale zároveň o novinku, které jsi už rozhodně musel všimnout, pokud alespoň nějak částečně sleduje svět kryptoměn. Probereme si tedy zejména poslední fork Ethera s názvem Istanbul. Mimo ten samotný se okrajově mrkneme i na současný stav Ethera, dopad forku, i celkovou budoucnost a na co se vlastně můžeme u Ethera těšit. Začnu ale samozřejmě zmíněným forkem. Tady bych se ještě pozastavil a v případě, že nevíš, co to vlastně forky jsou, mrkni určitě na video, které jsem vydával už začátkem roku a kde se dozvíš víc právě o forcích obecně. Tohle video vidíš i na obrazovce a najdeš jej na naší TV sekci Crypto Kingdom. Mimo to přidávám odkaz i do popisku videa na YouTube. Dneska tedy jen ale krátce a velice obecně. Fork představuje větvení blockchainu, kdy vzniká jeden nový a ten předchozí zaniká, nebo vzniká nový, který se odděluje od toho starého. Ve druhém případě se tedy provozovatelé nodů neschodli na jednom novém blockchainu, ale běží současně dva nové. To se může dít i v případech, kdy nejde o plánovaný update sítě, jako v případě Istanbulu u Ethera, ale kdy je smyslem forku vznik nové kryptoměny, která vychází z blockchainu té původní. Všešně tedy fork znamená vidlička, ale snad ani angli, neanglištinaře neurazí, když nebudu o Istanbulu mluvit jako o tvrdé vedličce. Istanbul je tedy hard fork, což představuje permanentní oddělení nového blockchainu od toho původního, kdy nový blockchain ani jeho nody nejsou schopní jakékoliv interakce s blockchainem původním ani jeho nody. A konečně k samotnému Istanbulu. Ten proběhl přibližně pět dní zpátky v noci z poslední soboty na neděli, a konkrétně na bloku 9 69 000. Od vzniku Ethera se jedná o dokonce už osmý hardfork, který je zároveň třetím letošního roku po forcích s názvy Konstantinoplo a St. Petersburg. Samozřejmě sem tedy nepočítám s forky jako Classic Vision a Nova, o kterých jsme tě informovali v době Konstantinoplo hardforku. K Istanbulu je pak ještě rozhodně nutné říci, že se jednalo o další z plánovaných forků, za kterými stojí přímo vývojáři Ethera protože jejich blockchain obohacuje o několik, konkrétně 6 až 7, Ethereum Improvement Proposalů, tedy návrhu na zlepšení Ethereum. Jelikož je navíc sentiment takový, že vlastně snad všem dává fork smysl, bylo už v době jeho uskutečnění nepravděpodobné, že by při něm vznikla další kryptoměna. Tak se taky stalo a upřímně jsem o žádném ani méně známém projektu, který by chtěl forku využít, nějak neslyšel. Jak potom vidíš na videu, na forku je už připraveno přes 96% Ethereum klientů a redy není jen pouhých 96%. Mimo to zde najdeš i to, že na Istanbul přešly i všechny důležité směnárny, mining půly a další poskytovatel infrastruktury, jako třeba nejdůležitější peněženky a další. Tak ale teďka k tomu, co vlastně Istanbul přinesl nového. Jak už jsem zmiňoval, nových upgradeů zde máme šest, s tím, že ještě navíc můžeme počítat Meta Ethereum Improvement Proposal 1679, který vlastně zahrnuje těch šest dalších a jejich specifikaci. Tedy jinak vidíš i na videu přímo na GitHubu, což je jedna ze dvou nejlepších možností, jak se o EIPs dozvědět více. V druhou možností je potom tento web věnovaný přímo Ethereum Improvement Proposalů. A který ale vlastně víceméně odkazuje na GitHub a na komentáře, které najdeš tam. Pokud tě tedy k jednotlivým krokům zajímá více, určitě se je najdi přímo na jednom z těchto dvou webů. Společně se ale jinak nějak obecně prolítneme každý z nich. Vezmu je tedy postupně od nejnižšího čísla kvůli přehlednosti. V první řadě tedy jde o EIP 152, díky kterému na Ethereum může hash funkce Blake2B, což značně vylepšuje interoperabilitu mezi kryptoměnami využívající Equihash a Ethereum. Zde asi nejvíc zřešenou z nich je Zcash a mezi interakce mezi chainy patří třeba i atomické výměny a další, které budou nově možné. Díky tomu získá Ethereum další možnosti zlepšení soukromí uživatelů na dalších vrstvách. Jako druhý se podíváme na EIP 1108, který se taktéž soustředí na soukromí, ale nejen na to, Díky optimalizaci nákladu na GES totiž zlevňuje škálování a zvyšuje výhodnost zíkej Snarks. Změna library by potom měla vést i k celkovému zvýšení výkonu Ethereum v sítě. V AP1344 se výváři soustředili na eliminaci a možnost, nebo, nebo, eliminaci nějaké možnosti lidské chyby, která by mohla uživatele stát jejich prostředky. Jedná se zde o možnosti nepozornosti při tvorbě kontraktů, které vývojáři řeší přidáním optimalizovaného opcode. S pomocí Chain ID zde navíc redukují možnost na tzv. replay attack. Čtvrtý návrh s číslem 1884 se soustředí na optimalizaci nákladů na GAS u Ethereum Virtual Machine opcode, kdy se snaží vybalancovat cenu za určité operace. Tím chtějí reagovat na zvyšující se možnost DDoS útoku, kdy takto zamezí spam transakcím. Zde je zajímavé, jak některé projekty na takovou možnost v době svého vzniku nemyslely. A třeba Aragonu se dodatklo poměrně značně, kdy musel vydat velice dlouhé vyjádření, protože se Istanbul Fork dotkl až skoro 700 smart kontraktů. EIP 2028 tak redukuje náklady na GES u Coldat z 68 GESů za byte na 16 GESů za byte. Díky tomu bude do jednoho bloku možné uložit více dat, Což by mělo zvýšit bandwidth a celkově zlepšit škálovatelnost. I tento upgrade se potom značně dotkne díky Snarks, které by měly být výrazně použitelnější. Posledním je potom IP 2200, díky kterému získáváme další možnosti využití smart kontraktů, kterým přidává totiž další funkce. Konkrétně jde například o Reentry Locks a Same Contract Multisend. I zde ale z technologického hlediska jde hlavně o optimalizaci nákladu na GES pro S-Store operace. To znamená vlastně ceny za data ukládaná na Ethereum Virtual Machine. Tak to bychom nějak zkráceně měli a teď si možná říkáš, co vlastně po tolika změnách máš dělat ty jako hodler Ethereum. Na to je odpověď velice jednoduchá, kdy s největší pravděpodobností totiž nemusíš dělat vůbec nic, Radši se ale mrkni na svůj kontaktní e-mail a jestli ti poskytovatel peněženky či burza, kde etery držíš, nenapsali něco jiného. Pokud potom provozuješ nějakého Ethereum klienta, samozřejmě nezapomeň updateovat. Jinak byl i po svém uskutečnění fork přijat velice pozitivně a tentokrát jsme se zatím nedočkali žádného nějakého většího kritičtějšího problému. Na druhou stranu se přeci jen můžeš setkat s mírně zvýšeným počtem nahlášených nef nefunkčních věcí okolo třeba smart kontraktů. A co nás tedy čeká dál? Hned v první polovině příštího roku bychom se s největší pravděpodobností měli dočkat dalších dvou forků. Co je ale mnohem očekávanější, je tzv. Serenity Upgrade a přechod na Ethereum 2.0, se kterým je spojený Ethereum Casper, který konkrétně označuje přechod Ethera z Proof of Work na Proof of Stake. K tomu zatím ještě nemáme potvrzených tolik úplně 100% informací, ale už téměř jistotou víme, že minimální hodnota pro staking bude 32 Etherů a že s největší pravděpodobností proběhne tento přechod už začátkem příštího roku. Jeden z vývojářů dokonce označil za potenciální datum 3. leden, ale dle mého to je pravděpodobnější až někdy později v nějakém zaším datu. Jak to ale dopadne, si budeme muset ještě počkat. Určitě tě ale za CK budeme updateovat a až se přechodu dočkáme, chtěl bych se ve videu mrknout i na něj nějak konkrétněji s těmi opravdu potvrzenými informacemi. Pro dnešek ti ale děkuji za pozornost a budu se těšit do dalšího videa. Ahoj.